Zeptali jsme se kralupských občanů, z jakého důvodu nechodí na veřejné zastupitelstvo města Kralup. Hodně starostí doma. My chodíme jenom někdy, my už jako hodně jezdíme k dceři a jsme v táboře. Protože už jsem stará a bolejí mě nohy. Vždycky říkám, že půjdu, jo, abych řekla pravdu. No, nepovedlo se mi to nikdy, protože jsem chodila do práce. No, tak jsem na to asi moc mladá, abych tam šla. No, chodím, ale už jsem toho nechal, protože to stejně nemá žádný smysl. Já tady bydlím jenom krátce, takže nevím, jak to tady chodí a teď mám malého, takže nemám ani čas na to. Nevychází mi to většinou. Nedostatku času. Já jsem jehovista. Nemám čas. Já takhle dohromady nikam nechodím. Nechodím, já o tom ani nevím. No, tak nevím, no. Časově, nebo je člověk mimo Kralupy většinou. Tak. Asi nemám čas. A chodili byste více, pokud by bylo zastupitelstvo v jiných prostorách? No tak nám jako celkem to, ty prostory nevadí, ale zase bychom to měli tam blíž a myslím, že by to bylo důstojnější na tom náměstí, kdyby to zastupitelstvo tam bylo. Chodila bych tak jako tak, nezávisle na těch prostorách, ale až budou děti trošičku větší. To možná jo, ale tam na město je to daleko. No tak to mě nevadí, kde to je. Určitě ano. To by asi bylo stejný pravděpodobně. Mhm. No tak městský úřad je tady odsaď z ruky, že jo? Jako takhle, no. To je absolutně z ruky a když se někdo něco vyřídí, tak stejně nic nevyřídíte. No to asi ne. No, kdyby to bylo na Vltavě, je to pro mě šikovnější. Ne, děkuji. Ne, možná, že jo? To nevím. Já nevím. Možná, že jo, kdyby to bylo ve větším prostoru, tak uvažoval jsem o tom taky už někdy. Já si myslím, že nejsou důležitý prostory pro to, když se něco chci dovědět, ale... Veřejného zasedání zastupitelstva města se může účastnit úplně každý. Naši zastupitelé vás rádi přivítají a věříme, že podpoří vaše připomínky.